sweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Zdárek, přátelé, diváci, já vás vítám na kanálu HK Rider, já jsem Tumetr Muchacho a jsme tady, ty vole, v Bolivii, kámo. Jsme tady u Ghost Recon Wildlands, oh yeah, wuha, přátelé, mám tady s sebou jednotku počítačů. Zkusíme si to teďka, jaký to je hrát s CPUčkama, protože už je pozdě, já už mám v sobě pár pívek. A všichni už tady, celá jednotka už nám chrápe, takže využijeme tuhle interaktivní jednotku. Ale vole, podívej, jak jsem je naučil poslouchat, jo. Kámo, počkej, seřejte se, hoši, pojďte sem, tak. Kámo, ten neumí moc poslouchat, no. Takový hajzl, ale pojď se vrátit, jo. Kokot normálně. Kámo, ale podívej, jak poslouchají, řeknu. Lehni! No proto si je musíš pohlídat, no. Tak jo. Ale když řekneš, hej, muchacho, muchacho, poslouchej mě. Poslouchej mě. Postav se. Klekni. Klekni! Postav se. Ty vole, postav se. Hej, podívej, poslouchá. Lehni! Všichni okamžitě! Hej, kámo, vidíš to? Vypadá to docela zajímavě. Operace s počítačem. Zajímavé. Jen tak náhodně. Já nechci hrát ty, hej, ale řekneš. Bomba! Ale žej. Kámo, prohrál jsi. Nejde. Byla prdel, kámo, měl by zrychlit, midjas. Dobře, na tebe si dám bacha, kámo. Tak jo, hoši, takže žádnou prdel, vážení diváci, Ghost Recon Wildlands Open Beta. Určitě neváhejte, super hra. Pojďme se podívat, co nás tady teďka bude čekat. Vybereme si něco blízkého, máme tady nějaký minomet, což zapustíme nějaké rádio, budeme to bránit, OK. Tak jo, uděláme si nějakou ještě předehru takovou. No, vezmeme si na to nějakou dobrou zbraň, protože v podstatě tam budeme bránit, nepotřebujeme tlumič. OK, místo snipů. Snipík. Vezmeme tohle z toho. A vezmeme tohle z toho. Tak, zkusíme to. Proč ne? Kdybylo, to má nějaký... No to ne, co to má za skina, pane bože! Styď se, kam. Styď se, vole. Burned ants with a magnifying glass. Okay. To druhé, kaš. Maybe he had a cocaine stain. Junior achievement. Who knows? Maybe he played violent video games. I don't believe that shit. The video games make people violent. Jo, nekud se. A dole. Woohoo. Woha. Jdeme na ně. Tak, jdeme na ně. Tohle se musíme naučit prostě volat. Sundej ten tlumič, kámo. Ten to fakt nepotřebuje. Sundej ten tlumič. Nemůžeš sundat tlumič na zbraní. Až takhle. Neskoná. Dobrá, dobrá. Se hnedka tak nečerní, jo. Musím tebe z dálky. Muchacho, kamaráde, však celá jednotka, pojďte sem. Ke mně. OK. Takže jdeme na to, já to spouštím. Pojďte všichni do baráku. Schovejte se do baráku. Schovej se, kámo, do piči. Tento pičus. Podívej. Širo. Musím ho krej, kámo, pojď. Jedeme dole. Hej. Kurva, hoši, schovejte se. No jasně, sorry vole, prostě to dostávají civilisti, kámo, je to boj vole, jinak to nejde dobíjet. Mám to teďka v klidě na pohodičku, pojď. Přijeli do piči, máme tady nějakou mrkvolu vole. Maj? So you can become slaves to the gun. Okay, jdeme pen. I say no.
We are born free and we cannot live in chains. Máme času jak nasráno, takže já nevím, úplně zásoby. Výstřel upravovat nemusíme, nebude. Ah, pardon, chci trošku zase. Luchemos! Vypadá to, že schromažujeme nějaký bojovníky, to je dobře. Muchachos, podívej, jakýho máme borce sebou. Kaž se si, se radši nech vostříkat, kudu, až seš na vojně. How long must we let them take our land? How long must we let them poison our children? Já radši přestanu hulit, kámo, budeš vypadat mnohem líp. Oha, máme raketomet, vážení přátelé, pojďme dál. Takže když jsme tady, tak tady máme kol, tady máme nějaký výslech. Tajné informace, výborně, to vypadá velice chutně, a co tady máme dál? Královlu vrahu, což je královraha, výborně, nahrávku, nějakou zákulisní informace o Bolívii, frakcích, legendách, Tak jo, to jezem po cestě, až pojedem dál. Muchacho, jedem! Nastupujte! Hang on, I'll drive. I was remembering this time me and my boy Javi went to this party on that East 38th Street hood in LA. We didn't roll with those carnales, but I was sweating this mora whose brother was in with them real deep. A jsme tady! Kurva, jsme se prajeli, hoši. Co? Hola, amigo. Povídej. You hear anything about the cartel around here, where they are, or things like that? A jelikož chceme zase tohle, tak jsme hledali provednosti. Otevřeme taktickou mapu a jakmile nasedem nauta, abychom si rovnou nastavili i bot. To jsme to nezjistili, podíváme se tedy na legendy. Two seconds away from giving us that upward head nod that means respect, right? But then fucking Javi runs through the party. Haki, co tam kurva řvali v tom skurveném rádiu, jednotko, slyšel to někdo? Oni neumí odpovídat, to je v piči, s ním asi moc zločí nepokecám. Drone is airborne. Hnedka si to tady trošku protupneme. Kdyby jsou to jebané dokumenty, tady jsou. Zkusíme se podívat in the door, ok, povedlo se, výborně, jsou tady takhle opuštěný, no. Takže když to vezmeme z vrchu, tak to je čistý. Ze spoda čistý. Jo, ale to je, hej, to je nuda, ne? No, lidi hraje banjo. Tak já jeho tady nechám takhle válet se. Jdem, no. Tak pojďme si tam. These vatos locals make me miss the Taliban. It's the coke. They're all jacked up. Hey, you work at a bar, you're gonna drink the beer. Camaradas, they don't feel it. Takže hola, čau, zdravím vás a nevím, jsem zpátky, jsem tady pořád a jdeme se podívat, co jsme tu vzali, nějaký jsme vzali legendy, fajn. Co to máme tady? Schromažďiště, bravo, tam určitě nechceme, chceme si pozbírat zásadní informace ze začátku první lokace, přátelé, v tomhle z tom díle. Jelikož tady máme potom otevřenou ještě další lokaci, kterou máme ani ne do jedné třetiny, čtvrtiny možná otevřenou teprve. Tak to bude ještě hodně zajímavý, podívejte na ty lepky, to není možný, ty vole. Takhle nám to nadělili. A jako už tady máme otevřených pár věcí, což jsme už mohli vidět. Fajn, a když si to fakt jako odálíme, tak je docela bomba. Takže jsme here. Chápeš? Jsme here. Máme teprve nějaký tři skurvený tečky, asi z polovinu. Krás.
Uha, takže vybereme si zase něco nejbližšího. No, já jsem tady koukal a asi pojedeme sem, takže tady máme nějaký dovednostní body. Hlavně máme tady posun, kterým už pojedeme trošku dál, takže pojďme nejdřív udělat toto. Takže co to máme? Informační... Co? Kurňa, proč to mizí? Takhle. Aha. Získy informace nutné k nalezení rebelských operací, útoků na zásoby, vybavení nebo medaile. Ty medaile jsou zajímavý. Tak jdeme na to. Já jsem úplně zapomněl, že tady jsem z jednotku a tady jedno serem na ní. Myslíte, že nás doběhnou. Jo. Yeah. No. Man, you won't drive anymore. Ne, just cause that one time. Ty vole, zase kdo to je Midas, ne? Hej, to je zase Midas, určitě. Jo, ani jsi znal na čas, kámo, že? Kam jsme to kurva chtěli jet vůbec, ne? Máme to značení, dobrý. Promiň. Máš nějaký problém? Já si myslím. Ještě máte někdo řidičák v téhle zemi? Se on se nehrnou za volant, vám byste se nehádali, kdo je si v okýnkách. Takže jedeme, ty pičo, jedeme až tamhle nahoru, kámo. Oh yeah, tohle to není pro malí děti. Tady padnou i nějaký civilisti. Kdo na koho, tak když chodíš, no, to škoda. De fakt, jak by to ovládal. Ale, co pak to tu máme za jedno? Ale, a není jich tady zrovna není. Ale ještě jeden. Můžeme si je všechny označit, hele, tady. Sniper, top of the tower. To, no to by to slyšené. Nějaká mohyla, vole. Tady by měl být někde vrtulník, ale pojď to ještě dáš, kam, pole. Aj. No nic, tak nějak se tam musíme nějak prodrat, kámo. A teďka už má, přátelé, nějakou taktiku, nějakou cenu, takže si vezmeme tlumič, si dáme třeba sem, tady si už vezmeme naši klasickou. Fajn. Takhle by to stačilo. Jdeme dál. Je tam. V zemi. Jo, snipenu, jo. Dáme si snipu takhle. Novečka. To je snipa, která se jsme s ní sestřelili tak, a myslím, ty vole, tak pojď. Kurva, zakryt. Mlask. Tango down. Kurva, ona nemá tlumič vlastně do píče. A vidějí u nás, tak jdem rychle, jdem, nemáme čas na zbyt. Vidíme, jestli se hejvou máme označený. Pravo dole, na to můžeme koukat na ty puntíky. Fialovou barvu. Hele ty pičo, to je paráda, tak hele, to se projede. Let's roll. Oni nás vyběhnou. Já si myslím, že bychom nejdřív stavu. Tyhle kamo, už vypni motor. Dali jsme tady poplach trošku, že se schováme. Trošku se tady schováme. Máme taky někdo už jde. A doufám, že ta jednotka nás do prdele neprozradí, vole, jak jim říct, aby byli ticho, no to nevím, tabem. Jo, paráda, můžeme jim pěkně diktovat. Ale zkusíme schovat, co udělat tohle. Rally on me. Paráda, všichni jdou za mnou. A my si teďka ještě přehodíme na tichý zbraně, což tohle co znamená vyhodit za tohle. No, to jsem přesně nechtěl. Takže to děláme takhle. Fajn. Čisté. Tady si trošku přeplížíme přes kameny. A vlastně tady jsme s dronem ještě nebyli, takže vole, nebudeme váhat a trošku to tady pro... No jejda, tady máme. Jak na ruce. Nech to je čistý, dobrý. Takže
to vypne. Kámo, zkusíme synchronizační střelu, jo? Kvéčko, mačkám. K dispozici Q. Q, výborně. Kvéčka má. Zkusíme označit teďka ještě, oběhneme si to. Kvá tam ale taky něco pánové vypadá, že je. Co tam hoří každopádně, až se tam půjdeme podívat, až to tady uděláme. Zkontrolujeme to tam. Ty vole debile, lehni, kokote! To je debil, ne? To udělá problém nějaký ještě. Pojď poznačíme si. Ne, no tak ale, tak jako nejsou tak chytrý CPčka. Kámo, ty neposlouchaj, řek. Měl lehnu, poči. Falču na něj posiluje. Dáš mu headku, jo? Ježišmarja. Absolutně jsem nevěděl, jak funguje kvěčko. Zmáš jsem kvěčko, protože jsem chtěl začít další cíl. Myslím, že další cíl nemáme. Tak to dopadlo, jak to dopadlo. Výborně, ale nemáme poplach, to je zásadní. Máme jednu synchronizační střelu, to znamená, pokud hraješ s CPčkem, dávej si dovednostní body do synchronizační střely, budeš si jich moc dávat víc a budeš jim ovládat takhle jednotku, budeš jim dávat rozkazy. Takže máme zajištěný odchod, koukneme se na to, co tady s čím byli vybavený. Nic moc dobrýho, fajn, máme lepší. Přátelé, tohle z toho je zásadní bod. A teďka jdeme dál. Tam máme snajpera hnedka na věži, takže pojďme na něj. Musíme tu takovouhle dálku. Zjistilo nás, pojď. Jo. A je to piči. Takhle vole přátelé, víte, jak je jednoduchý, aby vás zmerčili. Takže asi si přihodíme už na klasickou prskavku. Vezmeme pozici. Tady ze zhora to máme trošku v merku. Podívej, a už nám běží. Pojď, dělej. Zabij ho, ne. Se tady poukaj debilové, hoši vole. Kurva, vy jste jednotka teda vole, fakt vy jste kurva jednotka pánové. Ještě že máme pak je krásně naznačený, označený, že víme kde jsou, budeme si možná takhle z vrchu. Takže ani nebudou vědět. Za chvíli se možná přiletí vrtulníky, máme jednu hlídku, uvidíme jak to půjde dál. Ty vám běží, no a hele, oni tady mají ale už posily nějaký, ne, auto jede do prdele zrovna. Ale dobře, že je spoluhráči jako to označujou taky, ačkoliv to jsou počítače. Tak to spadneš, tak taky. V každém případě jsme tady, nahoře máme nějaký zásoby, takže asi zaujmeme místo na věži, protože ještě tady máme dva nebo tři vojáky. Pokladě, tím pádem dobrý výhled, vezmeme asi snajpu. Ty krávo, ne jenom tak málo. Tango down. Čero. Jak to, že Tango nemá čistý výhled do prdele? Kurva, Tango má být vždycky vole na pravý straně, ne? Weapons free, weapons free. Máš ho někdo? Hostile down. To je do ruky, kámo, tam čumí ruka. Ajajajajajaj. Podívej, jak kouká. Blbec. No není, není. Jo, ale docela. Hoši, to už je docela moc tohle. Vykoukni. Máme dvě hlídky. Vůbec není dobrý. A máme dobrou pozici, to je v pohodě. Target down. Už byl načumtej, máme to v kapse. I think Santa Blanca gives out a lot of these. Máme tady nádhernou snipu, přátelé, jako podíváme se na ní, proč ne? Ta jako stojí hodně za hřích. Slyšeli jste? Dobí, dlouhá krnáva, ale zkusíme si ji takhle nechat. Já nevím, co to umí, když takhle sbíráš zbraně, ještě zkusíme to. Máme ji. A zkusíme ji teďka v výbavě dva vole, co to znamená?
máš konvoj punico. Pravit. Hovno. Ne, co? Vedle, úplně přesně vedle. Pravit. Zase cože? Jsem na ní, ne, kurňa, tak musím jinak. Prostě není odemčená. Ale máme ji, to je důležitý. Kam se podívá ta naše, to je vík. Jdeme dolů, přátelé. Ale, kdo pak se... Ježišmarja, oni jsou pod náma. Tak to ne, hoši, to nás docela překvapili, schovejte se, zakryj se. Ty vole, a já. Tak to je, tohle to je hra takováhle pro snacku. Piči, Nozo, koukni. No do ruky, kámo, úplně to musel roztrhat. Seku, co, kámo, doufám, že mám tu jednotku někde už se vedeme. Jdeme dolů na ně. Get down. Schovat. Frag out. Skapej, hajzle. Už jim měli bychom to tady rychle pozbírat a zdrat. Zbytečně se tady, vole, rejpáme a, vole, sypeme se, vole, svůj do ran. Kurva, jdeme pryč, vole, děláme sami proti sobě zlo. Musíme zmizet, rychle to jdeme pozbírat tady. Musíme najít nějaký skurvený věci. Já už jsem letí hlavně helikoptéra, musíme sebrat a zmizet. Tímhle zbojem zdrat. Rychle dokumenty, doufám, že budou krejt. Settling down. Your lieutenant's on the run. Look, there I am. Stay there. Roger. Se schovat. Přeskupej jí. Rychlej dát, ty vole, já jim dám povedu, oni tady pochcípa ještě. Rally on me. Tak. Copy, moving. Ty si to vem už. Chceme medaile určitě, protože jsme sem šli do piče. O, vidíte, kolik jich je na mapě, do piči, ještě ten, ježiš, tank ne, tam je helikoptéra, bože. Au! Mám to. Ty vole, jsem se budu muset vrátit, to je v prdeli, to jsem si to nasral, lobo. Jdeme rychle, vole. Zdráme, pojďte, přesun. Tango down. Přesun helikoptéře, do prdele. Kurva, nevyšel. Doufám, že mě zachrání. No a to, že mají v zádech, dobrý, no. To je po zabíjení, to je v prdeli. Tak uvidíme, přátelé, jak to dopadne, že s takovouhle rozmarností. Mám tam adrenalin, je to dobře, je tady další Granát. Budem zdržovat, rychle. Ne, přesedni si okamžitě, si přesedni a startuj. You're gonna be alright, you hear me? I'm on the way. Pojď do něj. Oh, yes. Tak mě dávat, kámo. Stávej. Co to nás šije, kurva? Jo, další. Máme padák, takže když tak tohle jdeme do lejší, když to spadne. Dvě tady máme, přátelé, tohle bude souboj helikoptér. Tam, ale ty souboje ve vzduchu budou docela, kurva, proč oni nestřílejí, vole? Pojď. Jsme v zákrytí. Musíme udělat nějaký zbláznivý kousek. Zbláznivý kousek číslo 2.
Vraťte se, chlapi, kurva, tam skáká ta se za chvíli. Máme. Pojď dolů. Výborně. A ty stoupej, kámo. Pojď. Pojď, jo. Budem skákat za chvíli. Máme to špatné. Mám piči, budem rychle, rychle. Pojď, jo, pojď, jo. Výborně. Pod náma ještě jeden. Ale zkusím udělat co největší borde, vole, to stojí za to. Máme ho pod sebou, kámo, tak házej granát nebo něco dělej, ne? To je jednotka, vole. Pojď zkusíme nějaký podvrat, převrat, já nevím. Aspoň, jo, výborně. Tak, máme to tady čistý, já nevím, máme podlupy, mě se radši, jo. Jdeme do píči, dokud to ještě lítá, a teď tím, když je to lítá, podívejte na to. Huhu, bohá, přátelé, tak takhle to vypadá. My jsme nevlítli hlavně z oblasti červená, bílá čára, jo, tohle. A jsme čistý, prej, ten nádhera, ne. Jsme si možná tak na závěr tohohle z toho malinkatýho bláznivýho dílu, jelikož ještě bude další vždy, když to je pecka, kam. Tak vole, uho. Serem na to jde. A jdeme si nějakou misu. Tyho, my jsme tam něco zapomněli, kurně. Já nevím, abych rád vyskočil, že to neurčitě je věc. Řízení je docela jako halus, no já jsem zvuklý ten gamepad, tak to máš ho. Pořídí. Jsou zás do píči. Tak kropím, vole, vysráčové. Pojď. Vole, ty stříčkuje. Yes. Jsem to zajbal, takže jsme nemůžeme zdrnout. Ale když jsem kurva za stěnou už byl, není co není. Ale tak aspoň máte, kdo vás bere na nohy, to je zase fajn, ale jsem měl úplně granát netka. Kde jsou ty skurvení, berem a jdeme. Kurva, ty vejš, ne? No to zdrhá, zdrhá, hlavně on nám zdrhá. Nevadí, vole, kurva, na ní střílet nebo co? Hola, amigo. Ty jo, už nemůžeme brát modrý, tak jo, to co vezmeme. Vezmeme jedničku. Gracias. Time to dust off our chopper flying skills. Got a 20 in the cartel machine that needs delivery. Ještě nevidím, kámo, ať už je tady v této oblasti nevidím. Bolivie je pro nás dva malá. Drhej ti, říkám. Drhej! Hele, my jsme měli zdrhat. Přátelé, jdeme do plní munice, kde jsem ještě. Kde to máš schovaný, kurva? Jednotka to sundá, oni kryjou. Máme, jdeme. Berem auto, jednotko, pojďte, pojďte, pojďte. Co je, mačka? Keep moving. Copy. Tohle nám bude stačit asi. Out of the car, now. Don't make this harder than it has to be. Let's go. You called that unit cohesion? Let's close ranks. Poši, kde jste, kurva? Ne. Man down, man down. Tak tam asi budeme muset pro něj jít, vole, Midas.
Nebo ho tam necháme, co? Kurva, tady ten 13 stran na začátku, že? Doufám, že ho vezme. Hele, jdeme mu pomoct, tohle to bude taky smrti. Jdeme záchranná akce, kámo. Ty vole, to je blázen. Nemůžu. Tak to jsi blázen. Ty vole. Zdráme hoši, jdeme pro auto rychle. Go. Ne, jo, to můžeš takto, wow, označovat to. Shift position. A rychle pryč, ale do prdele. Dělej. Hold up, we need to get closer. Ty vole, ty dávaj docela. Pojďme je tady vystřílet trošku. Schválně, jak se s ním poradí. No to ne. Ty vole, takhle jednoduše jo. Co halus, jak svině, to je halus, přátelé. Pojďme se vrátit, dáme si na zpátečku. Bouchnem. Ne, a my za zádama. Nedověli jsme za záda, kurva, měli byli celou jednotku. Takže riskovat se nevyplatí.